Nazdar lidi, já jsem Bobis a zdravím vás u našeho prvního videa. Toto video je první z Minecraftu, jak už jste si mohli všimnout. Začínám na této stránce, protože jsem na předchozí začal nechtěl, mám tam různý rozehraný světy na svém channelu a nechci, abyste to viděli, mám tam i pár překvápek, tak proto začínáme až na této stránce. Jinak název si dáme asi Gaming.cz. Survival si necháme, More Options si dáme Construction On, aby na to villagery a takový. Type War Default asi, Superflat ne, ale že barem taky ne, takže Superflat bonus čas určitě on. Cheaty off a seed si dáme asi Bobis LP. A to je asi všechno, nezbývá už nám nic jiného než kliknout na Create New World. Tak jdem na to. A je to. Teď asi budu mít trošku lagy, dokud se to nenačte. Jinak videa budou pod 15 minut, protože nám to ještě YouTube nedovolilo, aby jsme mohli nadávat další videa. Jak koukám, tak jsme se narodili v tom nejhorším biomu, který já říkám, a to je sněžný biom. V druhé máme nějaké věci, které jsme si samozřejmě přáli. A tady z toho udělám takhle. Trošičky si vezmeme, jak se bavíme na zvuky máme dobré. Takže super, jinak upozorněte na začátku, jestli to na konci bude ustřížené, nezlobte se, ale 15 minut je 15 minut. Já s tím nebudu moc nic dělat. Tak, a podíváme se tady, chtěl bych najít normální biom, a tady koukám, že už začíná normální, a máme tady už slep. Kde seš? Pojď sem, zamřeš. Tak. Já chci mít jídlo na začátku hnedka. Znám to z minulých let's playů, že prostě nemáte jídlo na začátku a potom už je to horší, no. Já na tomhle channelu fakt budu častěji videa, protože jsme se domluvili s Melonem, že já na tom starším channelu dotočím asi po do konce a budu končit. Teda jako ne, že skončím, jakože jo, zruším channel. A tady je díra, tak tam asi nezačneme stavit. Já bych chtěl to zabudovat do nějaký skály nebo někam. A se samozřejmě podíváme, vezmeme si kytičky. Když jsou nám asi na nic, ale tak co už. Tady se podíváme, ještě já mám normál. Tady je slepice, jaké zabít nebudu, ať nám znáší vajíčka. Nechtělo by to sazeničky. Já nejsem žádný parkourista, jo. Jinak hrajeme na Peaceful. Myslím si, že si to dovolit můžeme, protože když se koukám na ty slavnější let's playery, tak jako už ve větším stádiu hry prostě hraju furt na Peaceful v některých situacích, tak já si myslím, že za začátku budeme hrát taky na Peaceful. Je to tu pěkný, a že bych si zase postavil baráček. A je to pravda? Tamhle vidím pumpkiny. Proto si hned zajdem. A koukám, jestli něco nevykoukám. Tak krásný pohled, se strašně líbí. Na druhou stranu, já kdybych si dal takhle far, tak se mi to lagovat taky nebude. Ale bude to trvat trošku, než si to díl načte. Kravička, jako já bych to zabudoval třeba do téhle skály, že jo, ale potom se bojím, že zase ta skála bude malá na rozmístění. Nevím, no. Nevím. Ano, jsou tamhle pumpkiny. Tak víte co? Čekajte, já si teď podám jenom ven. Přijel soused. Já si sem dám takhle torčky. Abych pak viděl kudy zpátky a jdu si pro ty pumpkiny. Ještě se podáme tamhle. Mám to na fára, nelakuje se mi to, jo. 40 fps, což je super. Jinak jak já už jsem zvyklý, že mám prostě diamantový armor a takový, tak je to úplně o ničem jiném tady to hraní. Jednu krávu chci aspoň zabít. Bych měl, a kůži jsem zrovna nechtěl. Místo té kůže bych dal třeba víc masa, což by bylo úplně super. A teď byly ty pumpkiny. Jinak předem vás upozorňuji, pletou se mi melouny s pumpkinama. A tady je pumpkin. A je náš. Takže se ještě jdem úplně do zádějc. Měl jsem si tam udělat screenshot souřadnic. Tady to taky nevypadá špatně. Víte co, já si tady udělám screenshot, že tady máme jednu horu.
Takhle F2. Tak, jinak síte Bobby z LP, kdybyste se zeptali, jak můžete hrát se mnou. Založíte si, jo, to je tady ta hora. Založíte si nový svět, založíte si ho jako já a prostě půjdete po mých krocích. Ale, ale nepište mi prosím vás jako, názor Bobby si, hele, můžeš mi jako napsat, kudy jsi šel. To fakt ne, koukněte se. Ale určitě nebudu popisovat taky cestu jako jo. No, takže teďka zahněte doleva a na ruku doprava. To také ne. Nahráváme asi 5 minut a půl, takže 5:30. A ještě to tady trošku musím oholit. Budu to dělat čestkou, vypadá hezčejc. No, jedna sazenička. No, to stačí. Takže tady, já bych se tady zabydlel. Ne tady dole, ale tady v té jeskyni asi. Prozatím určitě jo. Tady jsem měl někde hlínu. Konce 3 bloky. Ukažte, jo, tady je buglý světlo. Torčky nemám. Tady bych se asi zabydlel. Já už jsem se, že letím. Ty kráso, to je tak pěkný. Tamhle jsou ovečky, ty kráso. Já prostě emoce dávám najevo, furt. Jak Melon už má také natočených pár dílů, takže určitě to na YouTube už uvidíte. Hezky, vy teďka nic nevidíte. To je vaše smůla. Tady je to průchozí a tady je uhlí. Tady jsme zase venku. Ty kráso. Tamhle jsou další pumpkiny. Ano, jsou tam další pumpkiny. Takže já furt nevím, kde se mám zabydlet. Screenshotuju si to. A když tak si prostě uděláme baráček někde venku, ale furt přemýšlím, jak si to udělat. Jdeme si pro ty pumpkiny, já vím, že pumpkiny jsou jako kdyby na nic, ale tak... Bojí se nás prasata? Ne. Já vím, že se, když máme ten pumpkin, tak se bojí na zombíci. Pojď. Ke mně. No, moc si brát nebudem, že jo, ale tak... Aspoň něco. 6 jich máme. No, to stačí. 7 jich asi máme. A já už vím, kde se asi zabydlíme na 100%. Na 100%. Pojď sem. Pojď sem. Umřeš. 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 A já to říkal. A dala nám vlnu. Kráso, ale hraju na 1 kolik? Na 1, 4, 2. Protože ještě některé servery nejsou převedení, tak abych nemusel furt si changeovat verzi. Proto hraju na tuhle verzi, ale tak tady je to pěkný. Si to prosklít. To by pak bylo strašně moc pěkný. Kolik máme vln? 3, tak se vezmeme ještě 4. A mělo by se nám to odbugnout. Ano, přesně. Ale tak já tady furt dákám, místo toho bych si udělal prostě jednoduchý crafting table. Crafting bench. To jsem udělal špatně. Neudělal. Hopla a... Tam jsem viděl, že už jsem tam viděl železo. No, tady bych chtěl podívat, jak je to široký, ale... Asi tady začneme bydlet. Uděláme si tady jednoduchý krumpáček. Tak. Aby jsme to měli aspoň level 1. No, to je pěkný. To je pěkný, moc. Moc pěkný je to. Takhle. No, to jsem nechtěl takhle. A povedeme to vlastně ještě o jedno. Asi ta kameru dělat nebudu, tady ty začátky, prostě budou fakt všechno asi na kameru. Vy jste všechno viděli. Nějak čas letí strašně moc rychle, budu se snažit to nějak u YouTube zařídit, aby nám povolil nahrávat videa delší 15 minut. Tak, takže tady už to máme, tak trošku tady si hodíme ještě čestku. Třeba sem.
si hodíme ještě hlínu, tak a hodíme si českou semka, tam si naházím všechny potřebné věci. Takže potřeba určitě nebudu. To jsem nechtěl, ale 2 nepotřebuju. Mohl jsem si udělat, nemůžu, jo, můžu si udělat ještě jeden meč. Ach jo, kdybych nebyl zbrklej, no, kašlu na to. Takže se ještě na závěr, tamhle máme rovnou sugarcane, tamhle máme jungly, super, podíváme dozadu. Já nemám bloky. Teď se mi to neskutečně laguje. To nevím, čím to je teda. Zkusíme si snížit. Už je to v pořádku. No. Není to, pomůže asi. Takže čas letí, vypnul jsem Minecraft a zapnul. A tady jsme na druhé straně naší hory, kde máme krásnou džungli s kokobínama. A tady vlastně, když takhle projdu, omlouvám se za další střih, ale byl jsem vyrušen, takže rychle už nakonec. Tamhle bude náš vstup a je to docela dost dlouhý, takže určitě nezapomeňte u tohoto videa dát koment, nezapomeňte určitě dát i odběr na našem channelu a koukněte se určitě i na naše další videa, až tu budou. To je všechno a mějte se krásně a u dalšího videa se určitě uvidíme zase spolu i s Melounem. Takže čau čau.